tyhle mě baví jako asi nahánět pocity, že jo, prostě dělat věci naplno tak, abych cítil ve svým bytosti co nejvíc jako emocí, jak se týče toho adrenalinu nebo tady těch věcí, já nevím, no, prostě no, já žiju jakoby tímhle s tím způsobem, že mě moc nezajímají jakoby materiální věci a být bohatý, to, co se týče financí a takhle, já spíš potřebuji být bohatý na tyhle zážitky, prožitky, emoce a tady ty věci, že jo, a ten skate tohle to prostě jako nabízí fakt už širokým spektrem si, že to prostě má fakt vliv i do toho normálního života, aniž by. Ale to se pak ještě klidně jako to, ještě něco napadne, tak si to nějak ještě zavoláme třeba jednou, ať to tam má nějakou hlavu a patu. Tak jo, tak zatím. Čau. Ale jenom ještě jako jedna věc, takže si nepřipadáš mrtvej.
Ještě jednou, co to bylo za otázka? Jako jestli přijdeš mrtvej nebo ne jako člověk? No to si rozhodně nepřijdu mrtvej, no. Díky skateboardingu ne. Přijdu si naživu. Přijdu si naživu víc než kdykoliv jindy.